Já ti točím. Aha, já si že podíš. KFC, proplatit dobrý kuřem. Já vám ukážu, jak se to pije. Pojď za mnou, já budu natáčet. Pojď za mnou, teda já budu napouštět. Víš, já jde peníze. Musíme vyčkat z frontu, je tu moc lidí. Jako obyčejní lidi. Dej tam kolu light. Ne light kolu. Ne led. Jedno. Měli jsme myši jenom let, jo? Můžeme já ti napít. To už stačí. A pak půjdeme znova. Kurva se polítá. Napij se. Napij se. Napij se. Abrakadabra. Jdu to vynes. Já to jdu vynes. Počkej, já udělám půlku lightky a půlku něčeho jiného, jo? A půlku normální. Že se úplně polítá. Běž. Mám si teda půl na půl. Jo. A bublinky, jo? Na ten bublinky. Jdeme. Jdeme pro vás. Já už to vypnu, jo? Tak záběrek piješ.